tady jaro a my jedeme do jednoho z 6 frontových měst, kam jsme celou zimu vozili dřevo do Krasnohorovky. 4 roky války nedali městu nic moc hezkýho, rozbitá infrastruktura, není voda, plyn, lidi nemají skoro žádnou práci, není tam pomalu z čeho žít. Zůstali tam jenom staří a nemocní, mladý maminky, děti a o tyhle ty všechny my se snažíme postarat, vozíme jim dřevo, aby v zimě nezmrzli. Jsme na místě, kam vozíme dřevo a nejsou to jenom tyhle ty rozbitý baráky nebo čísla ve statistice, ale jsou to osudy skutečných lidí, kteří tady žijou a který, když my vidíme, nenechává nás to chladným a chceme něco udělat. Je to třeba maminka, které před 2 rokama unesli dceru do DNR, tam ji znásilňovali, potom ještě rozstřelili barák a oni nemají teďka kde žít. Jsou to stařečci, babička s dědečkem, který díky tomu, že rodina opustila, tak tady žijou sami z malinkaté penze. Je to rodina se 4 dětma, který nemají žádnou práci, nedokážou ty děti nějak zabezpečit a tak žijou v podstatě ve chlívě. A všechny tyhle ty příběhy vás nenechají chladným a proto se snažíte jim nějakým způsobem pomoct. Díky tomu, že jsme jim přivezli tyhle ty polínka, tak ty lidi jsou tady i po konci zimy. A když se potkáváme, usmíváme se. A to nám říká, že tohle to všechno má smysl dělat. A proto vám děkuju, že jste v tom byli s náma a budu se těšit, že budete v tom i pokračovat, protože jak to tak vypadá, tak naše i vaše chuť pomáhat má svůj smysl.